Někteří tvrdí, že v tomto výběhu u hlavního vchodu žádné zvíře nežije. No ano. Abyste v něm viděli pandu červenou, musíte mít trošku štěstí. A nám se to konečně podařilo. A hned dvakrát. K samci Patovi a jeho partnerce Vilmě se při dopolední procházce připojil i jejich nový potomek. Malá panda červená se narodila 2. července a roste velmi, velmi pomalu, takže poprvé se objeví po více než 3 měsících. Teď tedy aktuálně se pohybuje po výběhu zhruba 14 dnů. V lidské péči je to druh, který se zoologické zahrady učili chovat desítky let. Do pražské zoo přišly první červené pandy hned po 2. světové válce, ale první mládě se zde podařilo odchovat až v tomto tisíciletí. Tenhle chlupáč, o kterém už teď víme, že je to kluk, je druhým potomkem pandy červené v zoo Praha. Tím prvním byl sameček Akim, který přišel na svět v roce 2012. Pokud návštěvníci chtějí najít pandy v našem výběhu, tak to mají poměrně těžké. Pandy červené jsou velcí spáči, aktivní jsou zejména v ranních a podvečerních hodinách. U nás nejlépe jsou vidět v chladnějších dnech, samozřejmě tak, jak jsou to vysokohorská zvířata. Jestli chcete mládě vidět na vlastní oči, přijďte do zoo raději v chladnější den. Nejaktivnější jsou pandy dokonce až na přelomu ledna a února, kdy u nich začíná říje. Pak doslova pobíhají po výběhu, takže vašemu zraku určitě neutečou.